Nejsi to možná ještě sněhu nějaký dať? Zajímavé. To je další hru, asi nepůjdu. Ten lagy mě odtakují. Kolik jich vyběhlo z toho spawnu teď? Hodně. Tak to bylo nasty. Nasty. Co to je? Proč? Výborně. Odevzdáno. Tak. Nevidím red dot. Jako, když tě něco flashne, tak nevidíš red dot. Nevím, no. To je nejhorší jako způsob, jak udělat flash, aby byl useful. To je čau, někdo to lepší? Sedíme. Hej, no, no. Chceš nadchovat nějak? Od to. Musím tu sniperku taky s tím red dotem teď. Jak ty to dostal? Mě tak skočil na hlavu prostě někde. Jsem si dal na sniperku red dot. Ne, na, hned na začátku na těch hlavlech. A? Jo. Můžu teda dát. Ale... Já to musíš na tu... sniper rifle? Ale já mám tu, já používám tu jinou než on. On použije tu kalachovskou, já používám takovou tu jinou, no. Já tu kalachovskou nemám. Tak je taky pravě, ne? Jsem si dal little three piece, hezký. Už se na mě koukají lidi už. V čem? No kuši, tam jsou animaci. Godem! Když tady se na tebe koukají lidi. No jasně, tak ten byl nasty. Tady ten taky. Já taky už mám. Ujjjjj, už to jede. Jau. Co, jsi tady někoho zabil. Au. Au. Dostal. Jo. Ne, ne. Moc lidí na mě. Já nevím, do čeho mám střet první. To potřebuji být víc. Počka, a tady je nějaký jiný hero. Tak to bych nechtěl takhle dostat jako oni teď. Já se tady schovám normálně. Tady trošku schovaný. Kde je to prdel problém? Ale zlej Chris Axan. Ajajaj. Já to beru. Grenade. To beru. Guardian. Aha, on je vpravo už od nás. Jsou všude. To není animak. A to je. Jako true, no, oni jsou všude. Wow. Ty vole. Teď někde musím dát Guardiana. Já to netrefil. Aj. Se nedá. Tak tam nejdu. Může ho zabít? Ne, nemůže. Prostě idiot. Spavnu furt na tom samém místě. Hodička. Furt mě zabíjí ten jejich, jeden. Zvědně. Ten jejich jeden, tam furt u nás byl. Ne. A hodíme se i boxíček. Já ho netrefil. Trefil. Byl přede mnou a já ho netrefil.
flash, nic? Na ně? Co? Proč mám tak divný paket los teď? Já taky. Ale úplně. Byl lagisky. Mhm. Taky teď. Ale extrémní jako. A už je lepší. Mám nějaký připojení divný. A už je to v klidu. Nebo, já... a, ne, není. Ne, není. Někdo se tady dělá z toho serveru. Host. Všichni spomnou na jednom místě. Já ho ne... To má 10 nápojů, ten 50 kal, dobré no. To tady hitu ne z ty hlavy a klipy. Teď myslím, vady. Bude neskutečným způsobem. Tam. Furt, mám lagy. A furt. Ale, já jsem myslel, že mi zavřou tuto pokoje. Ano. Já se nedokážu, to se nejde trefit. Jako trefuje se hodně blbě. Či k tomu se sniperkou. No. Tím se stykala. Au. Tak nic. To je insane, jak se máš trefit takhle. Nějak jsem se trefil, protože mu se spavnul další. To rychlejší aim outside, no, ty sniperce. On mě jde, on mě zabil, lolo. Míči, psíčky. Lehač. To prohráli o dost? No nikdy nechodil na hardpoint. Well. Já mám 0,01. Já mám 0,02. A byl méně než já ještě, jo? Jednou jsem ten hardpoint chtěl zabrat, ale já jsem na něho vlezl a on se zmizel. Takže to nebyla moje chyba. Ten hlavní příběhový je už tam ten poslední, který už není jako příběhový. One shot, one kill. Beef. Vlekl jsem se ho úplně, co tam střílel po nás teď. Tam jsou dva nahoře. O, mě zabil. What? Proč mi střílí? Jako najednou to nedává jedničku, nebo co to zbraně? Já to dávám. Normálně. Furt. To se lagy. On si tam boje najednou nedává. Moje dáva. Já jsem se otočil. No ne, no to je nahoře, no, ne, úplně pistole. Nahoře jeden. To je úplně nahoře jeden z pistoli. Aha. Mamo. Nechce načíst to počet. Nevím proč. To máš dobře zapsané. Vypadalo, že to je v pohodě napsané. Co?
Jeho netrefil. Lagy. Yep. Ten jeden z nich tam v prefire je každý corner. Můžeš mi říct, kde je toho counter? No tady. Okay, a problém je v ukládání toho... To je sumy tady. Suma sumáru? Tady. Nikdo tam zmizel. Tady k týmu. Je tam. Zabij ho. Stop, až. Ty dostal flash. Jak to, že mě zabil? Jak to ti lidi dělají? Netuším. Prostě doslova dostane flash, vidím ten hitmark, že ho to flashne, ale stejně se tam běhá úplně v klidu. Jak kdyby nikdy prostě flash neviděl. Za tebou, už běží všichni. Tady čekat. Mhm. Ne, doufám, že to trefit. Ne. Já prostě dostanu jeden hit a už to jede. A hlavně oni poměstří úplně z druhé strany mapy. Jo. Dobrý lagy. U jeden. Teď uvidíš final kill můj, jo? První ty jo, ale... No a uvidíš můj final kill. No. Toto měl být, toto taky. Až toto bylo. To potom už chápu, to proč si dáváš takové ten... Když máš DPI prostě 1800. 1800? Však to je 1800? No však jo, je to úplně hodně. To není vůbec hodně, to je doslova úplně normální, jsem si říkal. Já mám třeba 800 DPI. Jako normální člověk. Normální člověk. To není normální. Wow. Co to mám, brokovnice, aha. Jsou tam dopředu, jo. Už nám tady ten barák, pojď, pojď, pojď. Já jsem třeba nastavit ještě tu citlivost, ale. Já mám strašně málo teď. Počkej. Aha. Ne, keyboard and mouse. 1, 20, 2. 20. To je dobrý. Ne, ono se to neaktivovalo, ježiši, proč se to ne... 2, 20, enter. To je furt hodně smyta. Kde se tebou? Je? No, jako, oni jsou všude. To je ten problém. Já nemám kill ještě. What? Mám jeden, zachránil jsem tě. Nice. Co mi to tady ukazuje? Jo, V toggle tactical, aha. Jo, ti máš ten tactical stand. Včkem. Ten, a to, ten stand máš automaticky ve slidu a když sliduješ a zamíříš, tak automaticky to máš takhle jak frajerský sklus. Cipni! Dobrý. Flash. Co je? Aha. Jsem já. On neumí! Na mojí. Ježišmarja. Sazi granátu, jo, Ečka. Já mám kvečko, Ečko. Nastavené. Však já taky. Jak jsem ve dvojky, to se přenesl, že? Právě tohle dal, proč? Posím za tobou drona. Šli za mnou, to jsou dva. A Cčkem máš ten slide cancel? Jakože, není to insane slide cancel jak v 2.19, ale je to mnohem lepší movement, než to bylo. Jako v té MV dvojce? Abych to slide. Mezerníkem jsem to vždycky canceloval. No však, jo. To je to. Můžeš nastavit na co chceš, že? Kde jsou? Aha, za mnou. Kolik to má náboj? Protože to je tak málo. Jenom 30. To není moc. Kdo měl to UAV? No, je to střínač. Aha, hop. Ne, já ho trefil, ale ne úplně.
favela. No, on je dozad mi jde. Jako ten movement je fakt jako věc, která je tady mnohem nejlepší. Tak jasně no. Ale trvalo jim to prostě dva roky. Trvalo no. Dva roky prostě udělat normální movement. Oh shit. Špatný input. Jdu se na miss input. Pohoda. Ještě jeden jde. Ne, čím se dává milíčko? Aha, jo, už to vím, čím se dává milíčko. Čím? Ne, já jsem tak slabý. Čím se dává milíčko, normálně ne? Ano. S normálním inputem. Někde tady pode mnou je člověk. Tady dole dead? A? Dobrý den. Dostal hit? A neumřel. A mrtvý? Boom.